Ta otázka je, co říkáte na to, že vláda rozšířila restrikce a naopak nakonec neotevře obchody, byť to tento týden slibovala především. Tak já si myslím, že je chybou, že vláda neotevře ty maloobchody. Protože na jednu stranu jsou otevřené supermarkety, kde je hodně lidí, lidé jezdí městskou hromadnou dopravou a na druhou stranu vláda říká, že nechce otevírat malé české obchody. Já si myslím, že je to špatně, jak z toho pohledu zdravotního, protože ty obchody lze otevřít, lze tam dodržovat opatření. Naopak v těch malých obchodech si krásně ten zaměstnanec nebo ten majitel dohlédne na to, kolik má zákazníků právě na té prodejní ploše, na rozdíl třeba od těch hypermarketů, a lidé si prostě musí koupit boty, musí si koupit prostě rukavice, musí si koupit prostě základní věci. A navíc je to i velmi nespravedlivé ekonomicky a sociálně vůči těm českým pracujícím lidem a jejich zaměstnancům, které mají ty obchody, že zatímco nadnárodní hypermarkety, které notabene ještě vyvádí své zisky do zahraničí, tak můžou mít otevřeno a ty malé české obchody mít otevřeno nesmí. Já to považuji za vysoce diskriminační a s tímto přístupem vlády prostě nesouhlasím. Budete toto nějak promítat do jednání v úterý, pokud se ho taky účastníte se členy vlády? Budete mít požadavky tím směrem? Příští týden už rozhodněte jinak. Já jim to říkám už několik měsíců. Ostatně hnutí SPD bylo včera jediným poslaneckým klubem, který hlasoval proti tomu pandemickému zákonu, což je v podstatě jenom jinak pojmenovaný nouzový stav na další rok. To znamená, naše stanoviska jsou tady stále konzistentní, jsou zcela jasná. My nabízíme jinou alternativu, to znamená, aby vláda zacílila na ty ohrožené a rizikové skupiny, to je cca 20% obyvatel. Pro ty vláda neudělala vůbec nic, protože proč na lékařské předpisy nedostávají zdarma aspoň respirátory, vitamíny, dezinfekce a plošně se uzavírá. To znamená, i teďka třeba jsem slyšel, že vláda rozhoduje o tom, že mají mít lidé v těch prostorech různých chirurgické roušky nebo respirátory. Ale chybí mi tam to B, teď ona by to vláda přeci měla rozdávat těm lidem v takovém případě zdarma, třeba oproti občanskému průkazu, třeba u vchodu do těch supermarketů by to měli vyfasovat a rozdávat zdarma. Funguje to takhle v některých obchodech v Německu, v Rakousku, navíc i peníze na to jsou ve státním rozpočtu, protože místo, aby vláda zrušila například 50 miliard na nákup nových německých bojových vozidel, teď v krizi, úplný nesmysl na podporu německé ekonomiky, tak místo toho je přeci potřeba zajistit právě ty prostředky a ty podmínky pro ty slušné ohrožené rizikové skupiny. Pane předsedo, právě ještě k tomu, když už mluvíte o těch povinných respirátorech od pondělka. Vláda říká už delší dobu, že lidé přestali ta opatření dodržovat. Myslíte, že když teď přichází další, že bude vůle lidí po té změně názorů třeba i kabinetu toto opatření dodržovat? No, důvodem přeci toho je, že lidé těm opatřením nevěří a že jsou chaotická a nesrozumitelná. Samozřejmě, zvláště když také třeba vysocí státní představitelé typu pana Primuly na jednu stranu včera vyzýval k lockdownu, a my ale říkáme za SPD, že lockdown není řešení, že plošné zákazy nejsou cestou, tak on vyzývá k lockdownu a zároveň je večer na fotbale. No, to znamená, že když tohle to vidí občané, tak prosím vás, neklaďme to za vinu občanům, klaďme to za vinu této vládě, protože pochopitelně potom ti lidé těm opatřením nevěří. A to je přeci ten principiální problém od počátku, že tady není důvěra, protože sami ti v uvozovkách papaláši, oni to sami nedodržují a žijí vlastně jiným životem, než přikazují těm obyčejným pracujícím lidem. Rozumím. Říká předseda hnutí SPD Tomio Okamura, díky, že jste se s námi spojil z Poslanecké sněmovny. Hezký den. Děkuji a přeji také hezký víkend všem divákům.